Na Brandýském zámku proběhla další ze série pravidelných prodejních jednodenních výstav, pořádaných sdružením Za 5 minut 5. Tentokrát bylo obsahem výstavy oblečení. Své plédy, halenky nebo kabáty z ovčí vlny předvedla Magdaléna Ondrová. Košile, šály a kalhoty vystavovala Jitka Kellerová. Dnes mezi sebou máme dvě výtvarnice, které bych poprosil, aby se ukázaly, které svá díla šíjí jaksi přímo na tělo. A obě dnes protestovaly proti označení výtvarnicemi, protože své umění označují za řemeslo, ale v době prefabrikované výroby bychom možná neměli tím termínem umění příliš šetřit. Magdaléna Ondrová si vybrala ovčí vlnu z několika důvodů. Především jde o přírodní materiál a její tloušťka je vhodná právě pro tkaní. Její výhodou je i to, že se dobře barví. Také Jitka Kellerová dala přednost přírodnímu materiálu a pracuje se lněným plátnem. Podle jejich vlastních slov je materiál vhodný pro šití i barvení. Jitka Kellerová si střihy a jednotlivé detaily vymýšlí sama. Příští výstava sdružení Za 5 minut 5 a také poslední v tomto roce se bude konat opět první úterý, tentokrát v měsíci prosinci.